Ježíšovi učedníci a učednice najednou začínají potkávat Ježíše, který byl před pár dny popraven na kříži. A pomaličku se jim to začíná dávat dohromady, začíná jim to dávat smysl. Jak na tohle reagovali raní křesťané? Vítejte u Bible pro dnešek. Dneska spolu otevřeme tu novější část Bible Nový zákon a i ten vychází z představ. Starého zákona, o kterých jsme už mluvili. Když se celé tohle čtvrtletí bavíme o tom, co se děje po smrti, pokud naši diváci neviděli předchozí díly, tak jim to můžeme určitě doporučit. Možná nás už teda tolik nepřekvapí, že člověk sám o sobě nesmrtelný není, tím jsme se už zabývali. A i přesto se dneska budeme bavit o věčném životě. Budeme se bavit s mým hostem Martinem Turčanem. Martine, jsem rád, že jsi tady se mnou ve studiu. Ahoj, Pavel. Na začátek si přečteme spolu nejznámější pojednání a poštola Pavla o vzkříšení, které je v prvním listu do Korintu v 15. kapitole. Když se tedy zvěstuje o Kristu, že byl vzkříšen, jak mohou někteří mezi vámi říkat, že není z mrtvých vstání? Není-li z mrtvých vstání, pak nebyl vzkříšen ani Kristus. A jestliže Kristus nebyl vzkříšen, pak je naše zvěst klamná. A klamná je i vaše víra. A my jsme odhaleni jako živý světkové o Bohu. Dosvědčili jsme, že Bůh vzkřísil Krista, ale on jej nevzkřísil. Není-li vzkříšení z mrtvých? Neboť není-li vzkříšení z mrtvých, nebyl vzkříšen ani Kristus. Nebyl-li však Kristus vzkříšen, je vaše víra marná, ještě jste ve svých hříších a jsou ztraceni i ti, kteří zesnuli v Kristu. Máme-li naději v Kristu jen pro tento život, jsme nejubožejší ze všech lidí. My jsme se v posledním díle spolu bavili o tom, že Ježíšovo vzkříšení může být docela dobře historicky doložitelným faktem. Nicméně už tehdy v prvním století tomu někteří odmítali věřit. A proč s tím měli problém, Martine, když k tomu měli tak blízko? To je samozřejmě otázka na nich, ne na mě. Um, skeptik by povedal, no protože ty důkazy nebyly tak, tak silné. Vy um, jako veriaci člověk povím, že v tom určitě hrála rolu otázka ochoty přijat Krista něčeho, co nazýváme obrátením. V tom prvom storočí uh, byli tam lidi, kteří už za života Ježíša, za toho fyzického života vlastně, ho odmětili a Něče A podobné se vlastně opakuje potom, tom, Ježíš vstane z mrtvých. Uh -huh. A poštol Pavel řekne, že bez vzkříšení jsme jako křesťané nejubožejší ze všech lidí, což zní poměrně tvrdě. Proč je Ježíšovo vzkříšení tak důležité a klíčové pro křesťanskou víru? Pretože pokiaľ Ježíš nevstal z hrobu, tak uh, žijeme vymyslený príbeh, uh, žijeme v lži, uh, nie sú naplnené starozmluvné predpovede o Mesiášovi, nemohla byť platná jeho zástupná obed, neboli sme ospravedlnení a nebola vlastne porazená smrť. Ta stále výťazí a tá každého z nás v nejakom bode dostihne. Uh -huh. A vyvrací třeba ta představa vzkříšení, představu nesmrtelné duše, která je stále jako velmi oblíbená? Úplně přímo a nutně nie i keď je to určitý problém pro tuto teológiu, ale já bych skôr povedal, že představa nesmrtelné duše se hodí o něco méně k idei vzkříšení ako predstava duše, ktorá zomrie, alebo teda ten takzvaný kresťanský mortalizmus, ktorý počítá so smrteľnosťou člověka. Protože ta otázka, na čo je potom dobré znovu zjednotenie duše s telom, pokiaľ ona prežíva po smrti, tá je na mieste. Hmm. Ale nemůžeme povedať, že by to bolo nějaké logické protirečenie, že by také niečo bylo nemožné, tým viac, že počítáme s nejakým tajomstvom, ale pri nejmenším môžeme povedať, že vskriesenie těla minimálně nesvědčí, přímo v prospěch nepodporuje ideu hmm. nesmrtelné duše. A teďka trochu prakticky, protože vzkříšení je pořád nějaká událost, která se týká naší budoucnosti, tak jak si tu víru ve vzkříšení můžeme uchovat v tuhle chvíli? Presně tak jisto, jako si uchováváme naši kresťanskou věru, věru jako takovou. Napokon ta věra vo vzkříšení je jedním z klíčových elementů kresťanské věry, protože vzkriesenie je to, čo očakávame. Vzkriesenie je to, s čím sa spája väčší život. A večný život je, je vlastne tou nádejou, ktorú kresťanstvo ako myšlienku prináša. Takže platí tu úplně rovnaký princíp, ako pri udržiavaní si viery obecne. Chodiť po svete s otvoreným srdcom, používať samozrejme aj zdravý rozum, v zápasoch a pochybnostech svou vieru nepúšťať lacno a rýchlo. No a být ochotný um, Zachytiť, zachytit, začuť nějaký boží signál, kterým mě Pán Boh chce viesť. A samozřejmě z toho kresťanského a pastorálního hľadiska je aj o svojej viere spolu hovoriť, aj s neveriacimi o nej samozrejme hovoriť a ako kresťania sa stretávať a povzbudzovať um, to si myslím, že jsou kroky k tomu, jako tu našu věru živit a nechávat zdravou. Evangelium podle Jana mluví o Ježíši v krásných obrazech. A já bych rád jeden ten obraz, který se týká chleba, teďka přečetl z 6. kapitoly Janova Evangelia. Amen, amen, pravím vám, kdo věří, má život věčný. Já jsem chléb života. Vaši otcové jedli na poušti manu a zemřeli. Toto je chléb, který sestupuje z nebe. Kdo z něho jí, nezemře. Já jsem ten chléb živý, který sestoupil z nebe. Kdo jí z tohoto chleba, živ bude na věky. A chléb, který já dám, je mé tělo, dané za život světa. Ježíš je ten chléb života, který sestupuje z nebe. A při tomhle obrazu my musíme trošku zapojit fantazii. Co si pod tím vlastně máme představit, Martine? Ježíš používá sám obraz sputování uh, Izraelitou po půšti, kde byli zázračným způsobem Bohom držany při životě prostřednictvím toho nebeského chleba, kterým je manna. A, a právě tak s, toho božího sveta, z tej Božej sféry k nám prichádza Kristus, už nie ako fyzický chlieb, ale ako človek, ktorý za nás zomrie. Je to otázka normatívna, je to otázka spravodlivosti, je to otázka, ktorej rozumieme len čiastočne a budeme ju pravdepodobne skúmať celú väčnosť. V každom prípade to, čo Ježíš na tomto mieste hovorí, je, je, že akceptovať Jeho ako záchrancu, ako spasiteľa, ktorý sa obetoval za nás, a mohli by sme k tomu potom dodať, uh, zostávať v tom živom spojení s Kristom, pretože Pán Ježíš má aj na iných miestach takéto vyjadrenia, hovorí, že je pravý vinič, my sme ratolestí. Hej. To sú pre nás tie, tie esenciálne podmienky uh, života. To je niečo, vďaka čomu tu väčšnosť vlastne žijeme už dnes a to je niečo, vďaka čomu tu väčšnosť napokon uh, definitívne získame. On Ježíš říká, že kdo jí z tohoto chleba, nezemře. Přitom ta realita okolo nás, a my jsme se o tom už bavili, vypadá tak, že každý člověk zemře, že každého ta smrt čeká, uh, i když nakonec bude vzkříšen. Tak jak jde dohromady ten Ježíšův výrok s tím, že kdo jí jeho chleb, nezemře a přitom všichni umíráme. Jak to jde dohromady? Ten jistý Ježíš předpovídá například Apoštolovi Petrovi, že zomře. Hej. Čo nám ukazuje, že, že Ježíš to nemyslí tak, že jeho následovník nepodláhne smrti v tomto časnom životě. Je zrejme, že hovorí o večnej smrti, o tom definitivném rozhodnutí prebože královstvo alebo proti němu. A hovorí vlastně, že člověk, který se pre prebože královstvo, většin život získá a nikto mu ho nevezme. Hmm. A jak ten Ježíšův chléb můžeme přijímat v obyčejném životě? V obyčejném živote něčím, čo som už spomínal, čítaním Biblie, otvorenou myslou, samozřejmě modlitbou, naslúchaniu vlastnému svedomiu, životu podľa určitých morálnych princípov, vďaka ktorým sa od toho Boha zbytočne nevzdialujeme, pestovaním bratskej lásky by sme mohli povedať a istým spôsobom nás to Pán Boh učí aj ťažkými situáciami a skúškami, ktoré nám pomáha prekonať. Mm. Tam, tam niekedy spoznávame hĺbku svojej viery, a viac sa k Bohu a vlastne pestujeme s ním ten náš vzťah. Ale samozrejme aj požehnaním, ktoré nám Pán Boh zosiela, v pekných a dobrých veciach. Martina, já ti děkuji za tenhle krásný rozhovor, který byl plný podnětných myšlenek pro mě a i pro diváky určitě. A budu se těšit, že se spolu zase uvidíme za týden. Děkujem, do vidění. Bez víry ve vzkříšení Ježíše padá i víra ve vzkříšení na konci dějin. A celé křesťanství se najednou začne hroutit jako domeček z karet. Už od starých dob ta stará vyznání víry, která lidé citují, říkají, že věří v těla vzkříšení. A tahle naděje je tím nejistějším a nejkrásnějším, čeho se jako křesťané můžeme držet. Připojte se k Bibli pro dnešek opět za týden. Zjistíme, jestli si Bible ve svém učení o stavu po smrti náhodou tak trošku neprotiřečí.